Všichni jsme plešatý. Tohle je plešatá hra. Oslav pořádně Velikonoce s Venmaky merchem. A nově, když použiješ kód Velikonoce, tak dostaneš 20% slevu na celý nákup. Tenhle kód platí do velikonočního pondělí. No ale teď už si užij videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám se dalšího videa tady s Venou. Čus. Dneska tady máme zase opět, já nevidím, Venda nepoužívá ruce a musíme hrát Roblox. Dneska tady máme vybranou hru, zase jsme začali s něčím lehčím a je to Fashion Famous. Nevím, jestli to je něco lehčího. Ale není to snad nic hroznýho, bude aspoň zábava, takže máme Fashion Famous. Doufám, že se vám bude líbit, takže zanechte like a snad i druhý díl bude dobrý. Teďko končí kolo a Maka skončila jako poslední, paráda. Vypadala jsem dobře. Šup, nandavej to. Dělala. Takže jen pro info ještě lidi, Smaky, já jsem plešata. S Maky jsme se dohodli na tom, že jakmile v podstatě Maky teďko bude hrát, Maky bude muset teda vybrat nějaký krásný outfit pomocí mě. Prosím tě, ty máš VHSD tady, jo, přesně máš až na tom klávesy. A dohodli jsme se na tom, že jakmile skončí kolo, tak si Maky sundá čepici, aby... Co děláš? Takhle budu koukat. Ne, aby viděla náš outfit, jo. Nicméně Maky. Starting new game, jakou budeme mít teda hlavně tu tématiku, ta mě zajímá, protože budu muset já něco vymyslet. A tak mi to teďka, jestli to chci vědět, nebo ne. Co? Ne, neříkej mi to, neříkej dobře, mi to. Dobře, no tak. Nebo jo, nebo ne. Já nevím, neříkej to by to bez té kýčky můžu. To přesně. No, takže silly scary, takže něco jako trošku jako strašidelná. Dobře, uděláme s Maky prostě nějakou čarodějnici. Tak Maky, jdeme na to. 3, 2, 1 a můžeme chodit. Takže prosím, nechod nikam, stůj. Nejdřív bychom měli vybrat asi oblečení. Takže prosím tě, myší běž doprava. Ještě, tak tam běž rovně. Už jsem ti dal teda shift lock, já jsem Makně dal shift lock. Ne, počkej, stůj. Teďko běž doleva. Ještě. I myší jsem myslel jako trošku. Nemusíš nic klikat přece. Máš shift lock. Jo, vlastně. Bože můj. Dobrý, ještě doleva. Tak, a teďko popojdi, jenom doleva, doleva, tak... Víš, ty máš jinak, ale, ty nemáš hejbat rukama, doleva, dopředu, tak stůj, tak a teď jdeme vybírat teda outfity, no a já teda bez legace vůbec totálně nevím, co si vemem, viď, no, ty už tu plem neví, dobře, takže hele, běž to, hrobně a doprava, furt choď, ještě doprava, ty žádný scary věci nejsou, tak kdo to má pak v tom vybírat, dopředu, veďko už, ty jsi tak divně na šikmu zase, no. Ježišmarja. Já toho nevím, Vendo. No, jo, no. Víš, že to je těžký, jo? Doprava furt. Kdo řekl, že máš přestat? Počkej, já ty tam nejseš. Dozadu. Do moc už, tak. Doprava furt. Kdo řekl, že doleva? Doprava. Doprava ještě, ano, tak super. Tak žádný jako strašidelný věci tady nejsou. Tak si musíme otočit. Otoč to, tak. To už je moc. Tak, takhle. Tam teda taky vůbec nic není strašidelného, tak se ještě otočuji doprava. A no běž rovně, uvidíme co tady, stůj, to už je moc. Běž dozadu trošku, tak já tam vidím dozadu, no tam je spíš nějaké věci pro rytíře, no to taky nic. Pro rytíře. Tak se otoč ještě doprava. Tak a teď běž rovně, prosím tě, jo. Rovně, co tam máme, ještě běž rovně. Co tady je za věci, doprava ještě. Ale fakt nic není. To je jedno něco. Tak kolik... dobře, rovně a doprava malinko. Teď se otoč doprava. Tak a máme tady nějaký oblečení, abych dal, ne, ještě trošičku doleva koukni, teď to už je moc, ještě doprava, tak teď ťukni na to, super, máme oblečení, tak prosím tě, teď běž furt do rovně, ještě, přesouváme se k vlasům, jo, tak stůj, už to už je moc, už to zase přešla, no, Tak řekl jsi, že jsem to přešla, tak jsem skoro šla zpátky. Zasekla se svou vlasy, víš? Dobre. Tak, teďko doleva běž, protože teď ty žádný se mi teda vůbec nelíbí. Dopředu. Tak, ty se otoč doprava. To už je moc. Tak. No, já bych to tady k tomuhle tomu viděl možná... Nejhorší je teďko, že my musíme vybrat jedny daný vlasy, protože navigovat Makinu na to, abych jí tady potom ukazoval, kde se to vymazala, to fakt ne, no. Takže hele, ještě doleva běž. Ještě. Já nevím, vezmem třeba, ježišmarja, nějaký děsivý vlasy, tak běž ne, běž doprava, stůj, doleva trošku, tak, no, nahoru, ještě, ťukni, to mi týpek nějaký běž víc dopředu, tak, ťukni, máme vlasy, skvělý, a já bych nechal možná i tuhle tu barvu, počkej, dej shift lock, tak, jako tu shift divou, otoč se, já bych to nechal, kašlem na to, tak, otoč to, počkej, shift, otoč se, tak, no, ještě,
Teď běž rovně, furt jenom rovně, musíme ještě dát nějaký to ksicht, že jo? Běž, ale máš jenom 40 sekund. Jo! Dobrý, teď nějaký prosím tě ksicht, trošku doprava se otoč. To je moc, to už je hodně, doprava trošku, tak, rovně. Malinko, to už to stačí, běž dozadu trošku. Teď nějaký ksicht, ježišmarja. Já na něco kliknu. Malinko se podívej doprava. Super, trošku nahoru. Ne, to už je moc. Tak, ťukni. Já teď nevím, jestli máš ten ksicht nebo ne, otoč to. Jo, teď jsi jak Emaška. Tak, a teďka nevím ještě nějaký blbosti, běž rovně. Máte dozadu, bože můj. Bože, vybereme ještě nějaký kravin tam vzadu. Učkej, já teďko musím navigovat už jenom. Já to nejde vlastně, že máš ten shift lock, kurňa, zastav se! Doleva, koukni. Ne, to nestíháš doleva, to už nemá smysl. Dobrý, time's up, ještě ne, ještě se nekoukej, teď se můžeš podívat. Bože můj, to bylo zas navigování, bože. Ale ono se to nezdálo, těch 5 minut strašně rychle jako uteče. Já myslím, že ani 5 minut, to možná ani nejvíc, ale 4 minuty. Já nevím, kolik to je přesně sekund, ale pak to budu muset nějak spočítat, no. Nicméně já jsem strašně zvědavý, jak se bude líbit tvůj outfit, když jsme ho vybrali jenom ze 3 věcí, protože nic jsme to nestihli, jo. Protože vybírání smaky outfitu, kdy já jí řeknu běž doprava, vlada doleva, tak to nejde, no. Tak, tohle má být scary, prosím, jo. Taky roztomilý bych řekl. Ale bylo to hezký, jako myslím si asi, že lepší než to naše. Ale uvidíš. Jo, my jsme takový jakoby jak z nějakého filmu od Tima Bartna, taková ta nemrtvá nevěsta, jestli ti to říká. Tak nějak, co to je? Vůbec si se nemá nic společného. No hlavně, že tam dělá post, no to jo. Teď jde nějaká, jo. Já si myslím, že tohle toho bychom se lekli všichni, hlavně v noci. Jako na háče, jo. No. To bych se vlekl i normálně teda. Jo, zase, to je pravda. Teď nějaká Valérie, tak schválně co nám dají, co to je? A vypadá hustě. To maximálně teda ty knoflíky, jo. A to je tak jako všechno, ale jinak promiň duhu, že má. To nemá vůbec s tím nic co smysl, abych jí dal jedničku teda. Jenom za ty knoflíky. Mám za ty knoflíky. A, hele, mám tady maky. Počkej, to jsme my. Proč jdeš pozadu? Proč jdu pozadu? To je originální, já tě pane se nevidím, ježišmarja, co to je za kravinu? Já to uvidím až, ale vypadá to dobře ze zadu. Kravina, ale. Ne, třeba to bude originální a lidi to jako uznají, že to je. Já si spíš myslím, že ne, že dopadneš stejně jako budeš poslední. Tohle je dobrý. Hororu, no. Tohle je dobrý. Ale teda nechám opoštat maty a hody. Jo, to je trošku to, ale vypadalo to dobře. Ale mě štve, že ty sama sebe nevidíš, protože promiň, pak jsme vypadali jak z nějakého hora. Takže jsme měli asi ten shift lock? Nebo to byl prostě sek ve Fashion Famous? Možná jsme ten shift lock jsme neměli jako v té hře, no a nevypli jsme ho. No tak příště ho vypnem, příště ho vypnem. No, těsně předtím, ty zelený vlasy to ukazej. No dobře no, ale mně se to třeba líbí. Ne, ne. Mně jo. Já jsem moc kritický asi. Asi jo. No, tak jsem zvědavý, kdo teda vyhraje. A třeba se ještě uvidím tady, pokud bych tam byla. No, tak nejseš. Tak nejsem. Ne. Ty jsi jako fakt čekala, že tam budeš. Ne. A jako... Jo, nechápu, proč tam je dvojka jako tohleto, to není strašidelný, to je roztomilý. Ale jsme na pátém místě, takže... A to je... Dobrý. Už jsme úspěch, my máme předtím, než to bylo osmička, že jo? A zase jsem plešatá, proč jsem plešatá? Všichni jsme plešatý. Tohle je plešatá hra. Tak maky, sundávat, protože už uvidíš téma. Šup, honem, uvidíme teďko, jaký teda bude konečně nové téma. Takže, co? Mě mi spíš zajímalo, jak teďka vypadáš. Dobře, prosím tě, máme téma. Já jsem roztomilý mazlíček. No to je sakra za téma, bože, můžete mi to vysvětlit? Já to fakt takže nechápu. Takže uši, musíme najít uši, to je jediný, co tam je něco se zvířata. Tak, běž rovně. Jdeme teda nejdřív dneska ke klukům, jo, normálně to na féra proleť tady. Dobrý, tady nic, doleva koukni, a doprava koukni, tak běž rovně. Doprava koukni, běž rovně, tady musíme to prošustrovat rychle, doprava koukni, doprava maky. Tak, dávám. Tak, to je moc. To je moc? Doleva, koukni, doleva, tak. A ty běž do mě. No, u kluku teda vůbec nic, takže jdeme teda k holkám rovnou. Trošku ťukni doprava. Dobrý, a jdem rovně furt. Stoj. Tady teda jako vůbec nic není, tak jdem dál. No. Stoj, počkej. Ještě dál. Tady vůbec nic není. No. Že, ale to jsi říkal i minule, myslím si, že to vypadalo jako dobře. No maximálně si myslím, že z tebe uděláme nějakou, já nevím, kočičí holku, něco takový, nebo králíčka, tyjo. To je jediný, jo, že budeš roztomilej jako ten mazlíček takový. No, jasný. Tak, hele, tak běž dopředu teďko. A stoj, už jsem možná něco našel, koukni doleva.
Ještě? Tak. Víš, no, jsi to všichni berou, jste na mě legraci. Tak koukni trošičku doprava. Už je moc. Tak, běž trošku dopředu. Nepočkej, běž dozadu. No, doprava trošku. To už je moc. Ne. Tak, ťukni. No, máme oblečení, tak dobrý, tak se otoč. Dobře. Na druhou stranu, ještě, ne, ne, ještě trošku na druhou stranu. Kam na druhou stranu? Do, doprava, na druhou stranu, naprava, tak dobrý, a běž rovně. Koukni nahoru. To už je moc. Tak, běž půjď rovně. Ale ježišuji. Jak to máš vysvětlovat, kurde, to je hrozný. Podívej se nahoru, jdi rovně. No, právě no. Takže, jsme teda u vlasů. No, jako, já fakt nevím, to je dobře. Dozadu, doleva, dopředu, tak a teď to doprava. Doprava dělej, nestíháme, 123 sekund už jenom. Ještě dopředu, malinko, to už moc, doprava. Doprava, ještě, dopředu, doleva, teď se podívej doleva trošičku, ještě, nahoru, ťuk, tak, máme to, nějaký roztomilý vlasy, dobrý. To mi připomíná ty schody. Doprava, mě. Šup, dělej, máme 103 sekund už jenom, nemluv. Vyskoč, protože jsi sedla do toho křesla, kam skáčeš jinam úplně. Já nevím. Běž rovně, dobrý, tak. Tak doprava se podívej. Trošku dolů se koukni, prosím tě, čumíš úplně nahoru. Dopředu, doleva. Ježíš má, dopředu, doprava, tak. Doprava, ještě, on je problém, ještě. Že ty neumíš barvy. Teda schůl. Jsem pleteš barvy, prosím tě. Dobrý, hele, tak no, furt doprava, ještě stůj. Tam je nějaký divný králík, to ne, tak dopředu. Jo, tam by to mohlo být. Dopředu, doprava, ještě, tak, stůj. Dopředu, ještě. Ještě? A teď se koukni malinko doleva. Doleva. A to není, to nejsou... Ještě jedno, mám si to, no. Klikám. Ještě trošku doprava. Malinko. Ne, to už moc. Tak, ťuk. No, plus minus. Máme obličej? Ne, nejšmarja, nemáme. Doleva koukni. Tak, a běž rovně. Koukni, jsem říkal, nechoď, jo? Jinak, jo? Sorry. Běž, ale! A tak... Doprava! Co doprava? Doprava! Kurňa, ty vole, kde ti ještě, ale, doprava. Tak, rovně, ale ty koukni čo? Doleva, rychle doleva, koukni a běž, no, doprava dí. To takhle musím říct, Janejko, ježiši. Ale dopředu, večko. Tak, vybírej něco, máš 13 sekund, doprd, co to je, tak dělej něco. Víte to a pak tady máte ztrácí ten čas? Mám něco nebo ne? Ne, máš 3 sekundy, no má smysl. Ty vole, ale víš, to je úplně problém. Jdi doprava. A pak, ne, ale máš koukat doprava, ty vole. A já jsem řekl, že doprava ne. A není. Ale budeš to stříhat ty a tam ne, to nebudu. Nebudu. Už můžu koukat? Jo, teď už můžeš. Jsme velmi roztomilí, když máme ten základní obličej. Jo, to je to nejvíc, co může být, jo. Na originální. Myslím si, že zase obličej nebude vidět, protože opět jsme měli shift lock. Ježiš a jo. Takže máme to stejně k ničemu, no, jestli to, no, tak uvidíme, no. Uvidíme, zda to bude tak fungovat. Ale čo už týpek, ne, tak on se otočil, tak škoda. Co to je? Vypadá jak ožralej. No. Ty prostě ty po těma očima, jako chápeme se, to většinou se dává třeba ve filmech, seriálech nebo něco takovýho. Dobrý, no já jsem zvědavá na sebe, teda upřímně. Myslím si, že nedopadneme jako tehle ten, že jsme o trošku lepší. No, nevím, no. Máme na sobě 3 věci, takže... Tak co bys tam chtěl dát dál? Obličej. A někde si dá jenom 3 věci, vlasy, a oblečení a to není roztomilý. Ne, no. To není roztomilý. Jako dobrý, jako že to je fakt jako zvíře, ale roztomilý to není. To je spíš tak jako děsivý, bych řekla. Hodně taková něco jako voodoo panik. Vidíš, jsme pozadu, jsme roztomilý. Začneme tancovat. Jo, ty máváš, a ne, jo. To je divný, že jsme pozadu. Já si myslím, že to by si zasloužilo 5 hvězdiček. Že nejhorší, že já jsem ani já tebe neviděl vlastně, jak vypadáš zepředu, tak to je mi jedno. A tohle je hezký. Tohle je roztomilý, jo, to máš pravdu. Tohle je fakt hezký, roztomilý. Taková anime kočka. Taková liška spíš. Liška, no to je jedno, prostě anime holka, chápeme se. Ani vocas jsme ti nedali. Tam nějaký jsou? Jo, asi jo. Uvidíme. To je to samý. Úplně to samý, ne, roztomilý to není. Děsivý to je, ještě k tomu, jak tam prosvítá ta košile. Myslím, co jiný, jo. Trenky a náčelník tam prosvítají. Ježišmarja, tady máme pivo. Co je tohleto? Čauky mňauky.
byli jsme na tom líp. Rozhodně. No, tak teda teď se zvědavě, jak teda dopadneme. Já si myslím, že to budeme... No, tam nejsme, no. Ale no tak. Já si myslím, že oni si to stejně dávají furt neustále jedni a ty samý, takže to nemá moc smysl, no. Je to možné, že tam hrajou spolu, ale uvidíme, na jakým místě jsme se umístili. Čtvrtý. Ty, kousek. To je tím, že jsme nebyli otočený ksichtem do publika. No, nevím, jestli by to vylepšilo, ale dobře. Já si myslím, že jo. Máme tady další kategorii, která je, že namyšlená holka. No, potěš pán Bůh. Tady by byl už důležitý obličej. No, tady jo, no. Tak uvidíme, no. Nějakou holku vymyslíme, takže prosím tě rovnou koukni doleva, to je moc. Tak, super, a běž rovně. Tak, trošku doleva, ťukni. Ještě, proč si dáváš ten shift? Promiň. Dobře, tak doleva, tu ještě koukni a běž rovně. Stůj. Si říkám, že bychom možná mohli využít něco tady rovnou hned ze začátku. Dobře, koukni doleva, ještě trošku, tak a běž rovně, ještě doleva koukni trošku, ne to už je moc, tak a ťukni, tak, máme na sobě oblečení, teď rovnou koukni doleva a jdem vybírat nějaký vlasy, ještě ťukni doleva trošku, no, protože jsme byli tak na hraně tam, tak běž rovně, teď koukni doprava, tak a teď vybereme nějaký vlasy, ježišma, tam jsou nějaký jiný, tak běž rovně, možná bychom vzali nějaký barevný, by to bylo myslím, že asi nejlepší, no jo, jenže jaký. Já nevím. No ty je nevidíš, jo? Tak běž dopředu, malinko, tak a doleva. Koukat nebo chodit? Já když řeknu doleva, tak běž doleva. Dobře. Tak, doleva ještě, dopředu. Tak, teď koukni doprava. Tak musím otočit, víš, aby jsme něco vybrali. Ještě koukni doprava trošku, tak a nahoru koukni. Teď ťukni. Máme vlasy, super, máme super. Barevný vlasy. Tak jdeme na obličej, tak běž rovně, jestli si to přejdem. Jo, přejdem to, skvělý. Tak, koukni trošku doprava. Trošku dolů, nebo ač vidím, tak běž dopředu. Tak, to je možná, no stůj, já budu vybírat v obličej. Dobře. To je... Aby to fakt jako bylo dobrý, jako a hlavně nesmíme zapomenout na shift lock zpátky. Dobrý a namyšlený, viď, tak no. Běž teďko doprava. To je možná moc. Tak, teďko dopředu ještě, ať jsme blíž tomu, tak a koukni nahoru. Ještě nahoru. Ještě, to je možná moc, tak zajdi trošku dozadu. Tak, zkus kliknout. Klikám. Nebo doleva malinko doleva koukni, ne to už je moc. Dolů. Tak, nahoru ještě. Tak, ťukni. Klikám. A víš si co, dej shift, ať se vidíme o to, co zkuse. Jo, máš obličej, dobrý, dej shift. Super. A teď jdem dál, čum dolů trošku, tak, dobrý. Dopředu, doleva, tak, a teď co dáme, já nevím, ještě nějaký detailíčky, tak běž dopředu teďko, teď to drž trofu dopředu. Ano. Vyskoč, zase píse, tak co tam. Doleva, tak stůj, teď se otoč doleva, no a co ti vyberem, koukni dolů trošku. Tak, budeme vybírat kabelku. Kabelku. Tak, běž dopředu. Nemoc. Tak, ne, běž dopředu, stůj tam. No jakou vyberem? No, já se říkám... Aby byla taková neutrální, aby se to hodilo k tomu obleku. Jo, tak koukni doleva. Popojdi doleva ještě i. Stůj, to je moc. Doprava. Tak, ještě. Tak, teď se koukni malinko doprava, fakt dolů, ťukni. Máme kabelku, super. Oho, super, jo. Teď ještě nějaký partikly by to možná chtělo, koukni doleva jenom, tady máme nějaký partikly, dolů trošku, a to by teoreticky možná šlo, tak koukni, běž dopředu, a někdyž to jsou taky, no. Ale jo, vezmem to, trošku ještě dopředu, to moc, tak a doleva, jdi doleva, řekl jsem koukni, pardon, ťukni dopředu ještě, kde jsi asi popošla, ještě doprava, Ťukni. Aha, počkej. Aha, ty efekty nemáš, no tak počkej, to musím dělat, protože to máš křížek, promiň. To bylo měl sakra tušit, že ty nevlastníš efekty. Tak, no. Sorry. Tak, já nevím, tak můžem do VIP. No tak jo, ale koukni nahoru. No to, nahoru koukni. Teď koukám nahoru. Víc musíš, to už je moc, ale už byla v pohodě. Dobře ještě. To už asi ve finále možný. Ale kač na to. Ťukám shift, dobře. Aby jsme to neměli podělaný, jo, jako předtím. A doufám, že ten dokád budeme otočený, prosím. Maki, můžeš si to sundat? To byl tvůj poslední outfit, tak jsem extrémně zvědavý, jestli to dopadlo dobře. Vy, maně lidi, bolí mě brutálně oči.
Tak, vezmi si hezký, dej krásně ty tvoje myš. Brýličky jsem dostal, ale dobře. Takže, namyšlená holka to má být, jo? Hej, jako ve škole, na střední škole bych jako to celkem brala. Já bych to spíš odhodil tak na mateřský školce, ale jinak v pohodě. Takhle bych svoji dceru teda neoblíkala do školky. Kamery jste se takovýhle nějak. No já bych to tak neoblíkala. No jo, no, šma, co je tohle? Proč to jde tak pomalu? Hlavně proč vypadá jak nějaký, já nevím, nácek. Co je zase tohleto? Kdyby tam nebyly ty křídla, tak by to bylo dobrý. Takže dva. Dobře, teďka hlasuje Venda. Kdyby tam nebyly křídla, je to obod víc. O hvězdičku. Yeah, konečně Maki je tady, jak zamávi aspoň, když už seš tady, hele. Nadar, to je Makanda. Proč vypadáme, kdybychom byli sražený? Nevím, ty máš takovou postavičku. Ta hlava je taková úplně, jak kdybyste prostě něco vzali a no, nic. A co líbí se ti? Jo, bylo to dobrý. Tak to je důležitý. Na to, že to děláme poslepu, tak hodně dobrý lidi. Jo, no, chce sakra tohle, prosím tě. To se mi líbí. Jo, to by se líbí hlavně ty boky, viď? Ne, ty boty se mi líbí. Tak ty nemůžeš dávat, ty to nemáš, no. Já to mám, no. Tohle je sakra taky, co? To je spíš takový roztomilý. To je ta barva vlasů. Ale taky bych to jako na tu střední školu bych to tam jako uplácla, že jako by to šlo. Tak tohle ne. Tohle je fakt divný. Tohle je hrozný. Co je sakra tohle? A to... Co? To je řízek. Ne, ne. Teď jde hod žena. Tady pětku. Dobře. Tohle je hod žena. Aspoň něco stihnu si dát jakoby v podstatě. Myslím si, že tohoto byli asi všichni. A teď uvidíme, kdo teda vyhrál. Pravda. Tak schválně, prosím. Že bychom tam konečně byli. A. Zastav jsou ty tři, co si dávají ty nejvyšší body, já na to seru. A my jsme se tak snažili lidi, to musíte uznat sami. Vy mi určitě do komentářů napište, kolik byste nám dali. No. Čtvrtý jsme, třetí, třetí jsme, jo. Já doufám, že se vám to líbilo, snad do budoucna zase uděláme tady videjko bez očí. A nebojte, určitě bude, akorát musíme vymyslet co. A my se vidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.